Big Head O. Před několika lety jsem si vzpomněl na vesnici, kterou jsem před lety navštívil. Byla to malá vesnička s útulným hotelem. Ubytoval jsem se a dali mi nějaké jídlo. O víkendu jsem se tam vydal znovu. Mám dobrou paměť, takže jsem si byl jistý, že jsem jel správně. Když jsem se blížil k vesnici, měla tam být cedule, jak je to daleko. Nicméně, když jsem si to všiml, byl jsem překvapen. Na značce měl být název vesnice tolik a tolik kilometrů daleko. Ale místo toho tam bylo jenom Big Head O. Když jsem si to všiml, měl jsem s tou špatný pocit, ale stejně jsem se rozhodl jet dál. Když jsem přijel do té vesnice, zjistil jsem, že je opuštěná. Bylo to jako město duchů a všechny domy byly pokryty plevelem. Byl jsem zmatený a právě jsem chtěl vystoupit z auta. Viděl jsem nějakou postavu vystupující z křoví asi 20 metrů přede mnou. Vypadalo to jako člověk, ale měl to opravdu velkou hlavu. Snažil jsem se přijít na to, co se děje. Viděl jsem další podobné tvory vycházející z křoví všude kolem mě. Navíc se ke mně začaly přibližovat a pohybovala se děsivým a štíplým způsobem. S rukama na nohou a s velkými hlavami kymácející se mi ze strany na stranu. Byl jsem rád, že jsem nevystoupil z auta. Otočil jsem se a šlápal na plyn. Couval jsem, jak jsem jen mohl, dokud jsem nebyl zpátky na hlavní silnici. Poté, když jsem se vrátil domů, podíval jsem se na mapu a viděl umístění vesnice. K mému překvapení jsem zjistil, že jsem nebyl na špatném místě. Ta vesnice byla rozhodně ta samá vesnice, kterou jsem před lety navštívil, nicméně si nemyslím, že tam ještě někdy pojedu.